Tak a hotovo. A jsme čistí. Vánoce, Vánoce přicházejí, zpívejte, přátelé. Co tady děláš, oslíku, a o čem to do kutlochu tmavýho zpíváš? No přece o Vánocích, zbývá do nich už jen 150 dní, nejvyšší čas sekat dobrotu. Sekat dobrotu? Tak hele, koukej ze mě slíst a strať se. Mně jsou Vánoce ukradený. Roničky, kdo pan vám dal hlas? Oslíku! Do Vánoc zbývá už jen 50 dní, takže koukej zvednout ten svůj zelený zadek a mazaj pro kapra, protože každý ví, že Vánoce bez kapra stojí za pendrek. Tak dost. Říkal jsem ti, že jsou mi tyhle nesmysly šum a fuk. A teď kuš! Tak jo, ale ne, abys pak řekl, že jsem tě nevaroval. Sláva už je sníh, nacpeme si břih, haha! Fíha, tak už je to tady, zítra je Štědrý večír, doufám, že jsi připravený. Jsi nechyt svíčky, nerozvěsil kapra, ani nepodpalil stromeček? Ne. A co purpura na plotně? Oslíku, jak to mám říct, aby to došlo i tobě? Tady v bažině ty tvý Vánoce nikoho nezajímají. Bílé Vánoce, to je nádhera. Poprvé prožijeme Vánoce jako rodina. Není to báječné? No jo, je to bájo. Princezno, Šrek ti chce něco říct? Oslíku, přece bys neskazil překvápko. Překvápko? Ach, miluju překvapení. Jsi tak pozorný. Pojďte, napečeme cukroví. Jsi v pytli, teď nemůžeš couvnout. Nikam nechoď, hned jsem zpátky.